Dobrý den, lidičky, jste u prvního dílu Český les Plaji. Budu tu s Milanem. Čau. Dobrý den. Čau, Milane. Já mám skin teroristy. Tak jdem pro stromy. To vás nemusí zajímat. Je nazbírej písek, já nazbírám stromy. Je to někdy takový dobrý. Těší stromy teď? Já nevím. Tak já nevím. Milane? No? Nepůjdem, uděláme si někde barák, ne? Já bych to udělal asi tady někde u té jeskyně, jo? Nějakou kanilku. To je asi nějaká kanila, to není jeskyně. Takhle. Mě tu železo. Dobrý. Máme i sapling. Máš kraftík? A nemám, ale udělám si... Mám sapling. A máš dřevo? Mám dřevo. 8. Vyrob dřevo a pojď tady vyrobit krumpáč. Pojď holubat krumpáč, tak to tady vorubej ty šutry. Ať máme šutry. My máme Skype a mluvíme spolu přes Skype. Pavle, no? Pavle! Jo, máme, no. My musíme mluvit totiž přes Skype. Je, jinak to nejde. Takže já jsem Honzík 1, teda 21, si to pletu. Milan 21, to je Milan a já jsem Honza 9. On je Milan 21, takže... Já to přes. Český let's play. Můj brácha to hrám myslím přes tablet a já to hraju přes počítač. Telefon. Ale musíme mít zapnutý Skype, který nemůžu mít dlouho. Tady je jeho fotka trošku. Takže... Počkej, já se kouknu. Jenom to zapnu na hard. Ne, okay. Mami vypnul. Mě to vyhodilo z tvého serveru. Škoda. No už je to dobré. Dobrý, seš tu. Tak. Tak jdeme. Jdeme nikam, jo. Ty tak pojď za mnou. Hej, sbírej ty pěkný kytky, ty se mi líbě. Nezbírej, jak budeme mít před barákem, vole. Zbírej je všechny. Jo. Bylo to moje dvojče, James. Po narození nás rozdělili a jeho vychoval bezcitný král. Tak pojď. Ne. A ten je vidět. Za svou namyšlenost zaplatil cenu nejvyšší. Zemřel. Věř, že jemu už ublížit nemůžeš. Pojď za mnou. Ne, ty pojď za mnou. Já jsem. Pojď za mnou, ty. Kde ty jsi? Já jsem tady za tebou. Tady. No jo. Tak pojď. Dělej, já tady mám kartici bednu. Vorubej tady nějaký šutry. Ona to teďka jaksi není. Skočíš. Máš zapnul ty hardcore? Mám to úplně na max obludy. A mám asi hardcore, no. Mám hardcore. Hej, takže pojď se mi robit do craftingu, hej. Kam? Hej, tady. Kde seš? To mnoho. Tak vyrob... Teď vyrobím tyčky, já u sebe mám. Na, kde máš tyčky. To je tyčky. Jo, máme. Dobrý. Budem těšit. Když se blbý, budeme asi cestovat. Šutry? Šutry tady vytěž. Co nejvíc? Šutry? Vyrob meč, vyrob mám asi, teda vyrob pec a vyrob asi dva meče. A to je asi všechno. Aby jsme mohli taky spozorovat, tady máme krávičku. Víš co, blbý? Tady ještě za mě ovce. Ale vidím, že tady je louka pěkná. Tam pauky. To je jeskyně. Jsi Denny James Crason a David je to prosté, pravé jméno. A víš, co budu ti říkat, jak se nebude tíž, můžeme. Já se vrátím. A jaký je plán? O
Ty pořádku to, kopeš pořádku. Už to asi skončíme, nebo ne? Ne, ještě to bylo. No, radši ne, no. Ale já mám vnitřní úložiště už plné. To by už se to ukončilo. No ještě ne. Tak, ty to ukončíme. Ne, ještě ne. Ale já mám vnitřní úložiště plné, chápeš? To prostě samotí pro tak. Pojď se rozloučit. Ne, ještě ne. Pokud se vám toto líbilo, nezapomeňte dát. Ne, tak. Pavle, jo. Ne, chápeš, že mě to nejde. Pojď ještě na chvíli, 5 minut. Mm-mm. 5 minut nemůžu už. Tři. Tak vyrob 2 meče. Ty vole, ty seš fakt. Ty seš fakt. Já natáčet nebudu prostě. No tak jo, jdem se rozloučit. Pokud se vám toto líbilo, nezapomeňte dát like. Prostě komentář a když budete chtít, tak... Tak v minulém díle, když dáte komentář, třeba natočíme Mravenčí farmu, nebo Phoenix Freddy 2, co je na vás. Co byste chtěli, jestli Phoenix Freddy mu... Napište to do mé... Kamarád Honza 9 chtěl, aby jsme prostě natáčeli do Freddy, ale já jsem chtěl tu Mravenčí farmu pro začátečníky. Tak nám napište komentář. Tak komentář, čus. Zatím, čau.